Tam už jsou ty dvě od nás z Čech. 2 hasiči, 1 záchranka, policie, že bude asi na cestě. Dneska probíhá v podstatě 10. společné cvičení mezi Fakultou bezpečnostního inženýrství, mezi našimi kryzaři a kryzaři na polské straně na Univerzitě Pomorské ve Slupsku. Když se začínalo před 10 lety, v roce 2013, tak jsme nepočítali s tím, že to tak dlouho vydrží. A zatím ta spolupráce je dobrá a to cvičení je v podstatě společný projekt, který řešíme. Dostavte se proto na určené pracoviště Centru simulačních začínáme fakulty bezpečnostního inženýrství. Přípravu na cvičení, ale teď jedeme na ostro. We have this emergency accident. It's a train accident near Polish border. It happened in Chalupky, which is a village about 3 kilometers away from Bohumín. Z toho, co víme, dopady na město, možné postupy, co bychom měli dál dělat. Čekáme na další informace. V 9 dostaneme zprávu od všech, nějak to zhodnotíme. Ok, a já se to pak něco tam. V té oblasti Bohumína je oblačno. Počeru nevíme, jo, policie. Kolik jednotek tu zasahuje na místě mimořádné události, ať už hasičů, záchranky nebo policie? Cvičíme železniční nehodu, kdy došlo ke střetu mezinárodního rychlíku a autocisterny s čpavkem. Cvičíme na 2 stranách, takže na polské straně se řeší záchranné práce, čili vyprošťování těch zraněných a věci s tím spojené a samozřejmě ochrana opatření u té cisterny. No a na naší straně se řeší hrozba úniku amoniaku do ovzduší a ohrožení města Bohumín. 163 je z České republiky. A záchranka 1 sanitka zatím. Čeká se ještě na to. Jsou na místě už nějaké jednotky od policie? Zatím jsou všechny jednotky na cestě, jo? Takže 12 osob, co potřebují urgentní příjem do nemocnice. Zjistili jsme i informace o směru větru. Látka se může rozšiřovat na Bohumín, takže připravujeme zatím plány pro informování obyvatel. V rychlíku se jednalo o 300 osob, 163 českých občanů. Měřící vůz vlastně z HZS z naší strany byl vyslán, nicméně ještě není na místě, čekáme na potvrzení z polské strany. Proveďte vypočet, když máme teda látku. Rád bych viděl na mapě dosah a vrněte preventivní opatření. Najdeme nějakou výzvu, aby se tam dostali a přijeli z té správné strany. Čili na místě se tam budou hlasit u velitele zásahu Polska, kdyby se ptali, ano? V tom Polsku, že by se to uzavřelo. No, ono se musí uzavřít v Polsku. No, ale to si musí vyřešit i panem. Ano, ale my musíme... Je to studentské cvičení, takže určitě všecko není ideální. Kdybychom cvičili s živým krizovým štábem, tak by se objevily taky problémy. Aha, jo, takže tady máme někde místo soustředění těch hasičů. Ano. A tam právě je to kontaktní místo. No a pak tady máme hosty, samozřejmě z praxe, hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje, zdravotnickou záchrannou službu, policii České republiky. Máme tady kolegy ze střední odborné školy a vyšší odborné školy z Frýdku Místku, s kterými fakulta spolupracuje. V té části z vás, která se mnou komunikovala, mám velmi dobrý pocit. Jo. Ty informace byly, jak se to rozběhlo, na začátek bylo takový složitější, ale jak se to rozběhlo, tak potom už to fungovalo asi jak by mělo, což je super. Stejně jako ve skutečném životě mohou přicházet dezinformace. Poprali jste se s tím perfektně a já vám za to moc děkuji, že jste si fakt chtěli hrát a že jste do toho šli, protože někdy to jako v reálu bude možná ještě drsnější a já vám přeju, ať se s těma situacemi setkáváte co nejméně, ale budete perfektně připraveni, takže nás zachráníte a budeme věřit, že jako zůstaneme a přežijeme to prostě.